Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijeme společně se značkou Kira. Kira je kvalita, krása, luxus, výborné materiály, nadčasové kousky a pozor, milé ženy, opravdu sedí velikostem od 34 až do té 46, 48, bravurně. Takže čtěte prosím popisy, pokud si budete chtít zvolit velikost správně, tak určitě neváhejte kontaktovat kolegyňku na našem e-shopu www.legabriela.cz. No a my už se oklikou pojďme vrátit k tomu, co jste viděli před chviličkou, protože za mě jsou to šaty číslo 1. Pozornější z vás je mohli vidět už v minulém díle a dokonce několik žen se mě ptalo, cože jsou to za nádherné šaty, které jsem měla na sobě a nebyly na našich stránkách. Jsou to tyto. Vyštíhlené, lehce vyštíhlené šaty s kapsami, třičtvrtečním rukávem, nádherným vzorem a pozor, kouzlo tkví v 3D materiálu, velice pružné materiálu, který nic neproznačí. Takže některé z vás nemají rády, když jde vidět prostě všechno možné na té postavě. Tady se nebojte, právě ve vzoru a právě v tom 3D efektu se vše ztratí. No a za mě vzor, který nikdy nevyjde z módy a hlavně nejedná se o bílou. Proč to tady říkám? Černobílá v té bělené bílé sluší jenom zimám a jenom ještě určitým typům, takže toto je mnohem variabilnější a jestliže jste se u toho tak nějak zastavili a říkáte si wow, ty šaty jsou skvělé, tak určitě neváhejte, protože tyto budou velice rychle pryč. Milovnice kůže, kalhot, ty, které nenosí šaty, tak i na vás jsme mysleli, protože sáčko, které je vyštíhlené, tak z leginka, ale je prostě, má definovaná ramena. Už jsme si v několika dílech dozadu říkali, že když jsou definovaná ramena, opticky nás to vyštíhlí a zúží. Je to prostě tak, ať si móda říká, co chce, že se nosí oversize a třeba mám zrovna na sobě úplně model, který není právě to, co povídám, tak je to prostě geometrie, která platí a funguje napříč, dá se říct, staletími. Prostě pokud máte definovaná ramena, tak se postava zdefinuje a vypadá opticky štíhlejší, vyšší, i když máte třeba větší poprsí nebo třeba širší boky a tak dále. Takže toto buď k nějakým casual, volným, uvolněným kalhotům širokého střihu. Za chviličku na ně dojde, protože Kira vyhotovila jedny z kalhot právě v širokém stylu. Takže takto do kombinace jako business look, anebo dolů dejte kožené kalhoty, nebo parami džíny, takové ty, co jsou jemně šisované, černé, nebo eskvalo černé džíny. Prostě pohrajte si s tou variací, no a jestli už dovnitř dáte klasiku černou, anebo zvolíte některou z ostrých barev, jako se letos nosí pink, oranžová a tak dále, to už necháme na vás. No a my už pojďme na další video. Elegance.
Buď ji milujete, anebo si myslíte, že už je přežitá. Naopak, elegance patří vždy mezi tu nejvyšší módní vlnu. Takže kdo má na eleganci postavený šatník a sluší mu, tak je velmi moudrý v tom, že ta nikdy nevyjde z módy. Ona má jenom své transformace. Například to, že si můžete ke kostýmku vzít tenisky a je to absolutně přípustné. A k tomu kostýmku, který jste teď před chviličkou viděli, si opravdu tenisky vzít můžete, protože celý je vyrobený z pružného materiálu. Opravdu, jako byste měli na sobě tepláčky, avšak jedná se o klasické kalhoty. Dokonce si můžete vybírat, kdo byl pozorný na videu, tak jste viděli, že máme vlastně skoro totožné kalhoty, je to stejný materiál, ale jedny jsou široké, tak jak velí módní trendy, to znamená opravdu ty nohavice jsou rovné, více do šířky, takže takový ten trendy look, a nebo lehce do zvonku, což je další trend, který se nám vlastně takto pomalinku a jistě dostává do popředí. Takže oboje mají vyšší pasy, oboje krásně vypracované kapsy, takže se nejedná o žádné tepláky, ale opravdu jsou to kalhoty, které skvěle sedí, ale co se týká pohodlí, tak jsou tak mimořádné, jako byste měli na sobě prostě ty jmenované tepláčky. Proč tady zdůrazňuji to, že je to stejný materiál? Protože tady máme 4 kousky ze stejného materiálu a vy si vlastně můžete vytvořit cokoliv, co chcete. Můžete si koupit všechny 4 a mít pilíř vašeho business šatníku. A nebo si vybrat třeba jenom 2 a spojit je, jak vy chcete. Ukázali jsme si spodní díly, teď pojďme na horní díly, protože samozřejmě, že je mi jasné, že vás zajímá, jestli je tam sako. Sako, my jsme si povídali už minulý rok, že saka míří nahoru, že jsou opravdu trendy a my samozřejmě budeme ještě přinášet další a další sáčka, avšak takovéto vyštíhlené pružné sako, které má nádherný střih a milá ženy, pozor, je tam pružná očívka, takže opravdu řidičky, ženy, které se pohybují celý den třeba v autě, obchodní zástupci nebo cestujete na nějaký kongres, na nějaký seminář a potřebujete prostě vystoupit a vypadat dobře, tak tady zpozorněte, protože toto je opravdu ten kostým, který můžete složit a vtáhnete ho a je prostě úplně super. Za mě prostě počin číslo 1. Tady jenom pozor, prosím, milé ženy, pokud ho budete chtít zapínat na ten jeden knoflíček, je to jedno knoflíkové sako, tak je velmi vhodné, když ta žena má více vyštíhlený pás, respektive můžete mít jakoukoliv velikost, ale je lepší, když jste třeba přesýpací hodina, klidně plnější, ale tam ten pas je definovaný, tak aby opravdu to vytvořilo to, co to vytvořit má. A ještě zde máme variantu, kterou byste možná nečekali a to je tento kousek. Není to sáčko, je to taková mikino halenka. Proč říkám mikino? Opět platí pružný materiál s elastanem, velmi pohodlné. No a tady vidíme trošku prodlouženou délku, opravdu až takový francouzský šarm, co se týká těch knoflíčků po stranách. No a všimněte si, že Kira je opravdu moudrá, že když udělá černou záležitost, tak opět tady máme vertikály, které nás zvednou do výšky, definovaná ramena, která opět tvarují postavu a nádherný úzký štíhlý rukáv. Vše pružné a vše kombinovatelné se vším, co jsme si teď ukázali. Nádherné šaty, které můžete najít na www.legabriela.cz a my už se pojďme na ně podívat zblízka. Šaty, které jsou určené pro všechny typy postav a hned vysvětlím proč.
Protože ve chvíli, kdy si je vezmete takto uvolněné, bez opasku, tak jsou výborným typem na typ postavy jablíčko. Jestliže ale necháte váš pas takto proštíhlený, ať už tam dáte kožený opasek, anebo tam necháte vazačku, která je součástí šatu, tak zase opět definujeme tvar a postavu. Takže opět ženy s tvarovaným poprsím a zadečkem mohou nosit tyto šaty, záleží, jak vy s nimi naložíte. O co se jedná a proč to tak lze? Je to lehký, padavý, viskózový materiál. Součástí šatu je i vlastně odnímatelná počívka, to znamená opravdu mikrošatičky, které pak můžete použít i úplně někde jinde. No a za mě top barevnost, kde vidíte aktuální módní trendy, ale opět v chytrém a rafinovaném střihu. A pojďme otočit list a pojďme se podívat na vzor, který mne zaujal absolutně. Protože zde máme zase barevnost aktuální, tentokrát úplně, ale úplně z jiného úhlu. A tady vlastně je nádherné vidět, jak stejné barvy v jiném vzoru na jiné látce mohou působit úplně jinak. Základní tón je černá, na které můžete najít právě mentol, fialovou, trkysovou, všechny ty barvy, které letos vévodí. Avšak v klasickém střihu, kde máme prostřižení v pase, je tam teda vazačka ze stejného materiálu a áčková sukně, která je prosím pod kolení. To znamená, šaty jsou v délce pod koleno, všechno je pružné, měkké, s viskózy, s elastanem a krásně vyštíhlené. Takže partie horní je vyštíhlená a áčková sukně krásně splývá, bude nádherně vypadat také na typu postavy hruška, kde vlastně ten zadeček tam v té áčkové sukně bude vypadat prostě báječně. Kdo by nechtěl šaty a je spíše milovníkem kalhot nebo sukní, tak tady máme roláček, který já věřím, že už jste pochopili, že vesty letos opravdu v kurzu jsou a že kdo je ještě nemá, tak si je prostě musí pořídit. Anebo minimálně vyzkoušet na prodejnách, například na Ostrožné 38 v Opavě. A tady tento roláček bude bezvadný základ do všech možných typů vest, od turkisových až po vlastně šedou, černou, všechny barvičky, které tam najdete, například jemnou lila. Zase pružný materiál, velmi příjemný u krku neškrtí. Je to prostě geniální počin značky Kira. A protože Kira myslí i na ženy, které potřebují takzvané basicy do šatníku a nejen v těch klasických černých a tmavě modrých variantách, ale vyhotovila basic například i v této nádherné fialkové. Za mne svetr, který, milé ženy, nebudete chtít sundat, protože je to krásné véčko, které není ostré. Je to bezešvý svetr, to znamená svetr, který opravdu nemá šev. A je do takového toho super vykosaného střihu, takže tady trošku zužující se, tady má potom nádherně objem, přesto splývá, protože je z lehkého materiálu. Vy ho můžete najít z předešlé kolekce už v tmavě modré variantě, byl ve žluté, tam je to bohužel beznadějně vyprodáno, no a nyní se představuje fialková, no a samozřejmě také klasická černá, protože kdo třeba touží po krásném černém svetu, fakt takovém ikonickém basicu, tak já vřele doporučuji tento kousek. No a když se podíváte ještě za mnou, tak ano, svítí tam ještě ta fialková. No a tady máme potom jemný stojáček, takový poloviční, lehce vyštíhlený, spíše do roviny, nekopíruje tu postavu, je trošičku z hutnějšího materiálu, takže ženy, které se bojí, že by se třeba něco proznačovalo, tak nebojte, ono opravdu jako ten materiál má gramáž, no a je to trendy nadloketní rukáv. Velmi, velmi krásný třeba dosah a do různých kombinací. Úplně na začátku, když jsme se viděli úplně poprvé v tomto díle, tak jsem měla takový zajímavý svetr. A ten zajímavý svetr najdete také v černé variantě. Jsou to kousky, které já si myslím, že v šatníku zase vydrží leta. A je to přesně takový ten svetr takzvaně do kanceláře. To znamená, nechávám v kanceláři a když je mi chladno, tak přes sebe přehodím. A nebo na toto období teď aktuálně geniální, protože rána jsou už chladná. Takže vidíte, že vlastně je velmi zajímavě vypletený a skvěle právě vypadá, ať už na šaty, na kalhoty, anebo k sukním. Vyšší gramáž toho svetru opravdu funguje tak, aby vás zateplil a je dostupný v jemné fialové a v černé.
A vy už jste mohli vidět poslední video tohoto dílu, kde jsem měla mimo ty šaty, které jsme si už představili, ty geniální zázračné šaty, tak tam byly šaty, které jsou takové, přestože mají ten výrazný vzor, tak takové vílí, něžné, jemné. Za mě krása, protože ten střih zase vychází z empírku, je ale tvarovaný, takže ženy, které nemají rády třeba úplně vyštíhlenou partii bříška, tak tady budou velmi nadšené, zase Včko, ale pozor do kulata, takže nic ostrého, nic příliš přísného, jsou takové jako dech, zase opět s elastanem a lehký zvonkový rukáv, i sukňová část je lehce do A, lehce zvonková, takže všechno je to takové něžné a přitom výrazné. Zase opět podotýkám, možná to zkreslí kamera, ale nejedná se o bílou, jedná se o tu lomenou, řekla bych až smetanovou barvu, která je zkombinovaná s tou harmonickou černou. No a my už jsme úplně u konce. Milé ženy, já vám velmi děkuji za to, že sledujete náš pořad, že objednáváte na našich stránkách www.lagabriela.cz. Líbily se vám věci značky Kira, líbily jsme se vám, chcete nám udělat radost, no tak klikněte a dejte like, a nebo za chviličku tady bude takové kolečko, to znamená odběr kanálu, takže jestli chcete být stále s námi, tak stačí kliknout na odběr kanálu a už se nás jen tak nezbavíte. Tady zpomaluji, protože už máme, já natáčím, je středa, takže přesně týden do naší fashion show. Milé ženy, já nevím, jak to bude příští týden s modou bez mola. Prosím, buďte schovývavé a vydržte, protože já si myslím, že se k tomu dostanu nějaké pondělí, úterý, takže věřte, že vám nějaké shorty z přehlídky určitě dám už během víkendu a během třeba pátku, ale pro nás to období čtvrtek, pátek, kdy máme v La Gabriela po přehlídce otevřeno, tak to jsou opravdu fofry, takže se omlouvám i třeba za spožděné objednávky a dodávky na e-shopu. A tento díl, příští díl, jak ho znáte, musíme vynechat právě z důvodu přehlídky, protože má kapacita už je úplně absolutně naplno naplněná. Opravdu před přehlídkou, možná by vás i zajímalo, jak to chodí, ale před přehlídkou jedete 7 dnů za sebou, 12 v kuse a máte co dělat, abyste to zvládli a do toho ještě točit pořád a do toho ještě být na obchodě a do toho vše uřídit, takže děkuji, že to pochopíte, že tentokrát opravdu musíme vynechat. Každopádně máte se nač těšit, určitě bude záznam z přehlídky, určitě vás takhle provedu tou přehlídkou a řekneme si, cože za novinky vlastně na té přehlídce totiž budou. Protože já ještě řeknu, opravdu možná jsou tam 2 lístky, možná jsou 2, už nevím v tuto chvíli, protože ztrácím už trošku přehled v tom, jak nejsem úplně každý den na prodejně a když tak jsem tam v noci a chystám přehlídku. Takže bude to nádherná show plná magie, magie stylu, magie doslova. A já tak ještě budu tajemně trošku kolem kroužit. No a ještě jedna magická událost pro La Gabrielu se tam uskuteční. Takže ty z vás, které si zakoupili lístek, tak se opravdu máte na co těšit. Já věřím, že se nám to všechno povede, protože již 15 žen různých tvarů, různých velikostí, různých výšek a různých barevných typů se chystá předvést prostě tu kolekci La Gabriela pro podzim zima právě pro vás. Takže jim držte palce, protože to není tak snadné vyjít ven, to není tak snadné moji představu zkusit zhmotnit do toho velkého sálu minorického kláštera. A všem teda, co to sledujete a jdete a všem, co jste tam, tak jsem jenom chtěla říct, že je to docela náročná práce.
A já jsem velice ráda, že nás tady takhle podporujete přes Módu bez mola. Jsem velice ráda, že mnoho z vás, které jste tam, přijedete dokonce z Mariánských Lázní k nám na přehlídku. Takže tím chci vyjádřit opravdu, že si to velmi cením, protože to je nádhera. A jsem natěšena na to, že pak mezi vás přijdu a budeme si povídat všichni a bude to takový ten krásný ženský večer s vínečkem, s velmi dobrým rautem, něco k zakousnutí, protože v minorickém klášteře tam je právě italský kuchař, takže se můžete těšit na italskou takovou ochutnávku maličkou. Vezmeme vás na chvilku do Itálie. A to už mi asi stačilo, já teda jsem se tak trošku rozvášnila v tom, že jsem teď v těch přípravách a tak jsem toho tak plná. Takže ještě jednou díky za to, že jste, já jsem velmi šťastná, protože vím, že náš pořad není úplně tradiční a není úplně asi určen všem. A možná udržet pozornost 20 minut je pro některé náročné. Takže já děkuji všem, kteří dokoukali až sem, všem, kteří jdou na přehlídku a všem, kteří na nás budou v ten krásný den, v tu středu příští myslet a všem, kteří pochopili, že ve čtvrtek nemůže být Móda bez mola, každopádně o nic nepřijdete. Mějte se krásně, mějte krásné dny a držte nám palce a my se zase ozveme. Naschledanou.